Ahoj, já vás vítám. Já jsem Chickmunks, nebo lépe Chickmunk.cz, ne, sorry, hahaha, no a my si zahrajeme, Minecraft, myslíte, co to je? Jsou to taky kostičky, jo? A my si zahrajeme úplně nový svět, jo? OK. Pojmenujeme si to, třeba já jsem, ne to ne, vlastně to je Chickmunk TV, jo, tam máme survival, zapneme podvádění, ne to ne, a dáme si tady svět Chickmunks. Oh yeah. Podvádění vypneme, default, down. OK? Let's go! Sorry. Tak. Loading for Whirling Terrain. OK. Tak proč ve vodě? Jak mám texture pack? Máme tu sekeru, jabko. Sekeru. Máka dobrá, ne? Styky, krumpáč, styky. Dřevo, vezmeme si tady všechny ty torčky. Tak to je hezké, že se mi líbí. To je pěkný. To je pár dřevo, opravdu. Hej, tak. Ach, ty začátky, co? Ty jsou nudný. OK. Tak si posykáme nějaký to dřevíčko. Mám pravdu. Zase nějaký to trpěle, co pečil. Dřevo. My koupeme dřevo. Jo, dřevo. Stalo se mi jednou, že jsem zakopal dřevo. Dali mi na ní dřevo. Řekl mi, že jsem velký dřevo. Koupili mi k obědu moje oblíbené jídlo. Jmenuje se dřevo s paštíkou a marmeládou polívkou. Mě moc chutnala. No ta polévka, ta marmeláda to tam kazila. Ale dřevo bylo výborný, jako dřív. OK, já zpátky na svět. Zpátky na svět. Tak. No, tak jako víte co, no. Já vím ty začátky, no. Jenom se ještě okoupat, jestli hrajou na... normál, no tak to je v pohodě. Já jsem normální, tak hraju na normál. Jinak, k opisku videa, jo, budete mít název tohle texture packu, kdybyste někdo chtěl vědět. Tak, máte tam v popisku videa. A kdo by nevěděl, jaká je to hra, tak tam vlezte tu hru a odkaz, kde ji můžete stáhnout nebo koupit. Oh yeah! Jawolla, jdeme koupit. Řekne mi někdo, proč já kopu, seká tou dřevěnou sekerou. Proč si tam tu šetřím? No, lepší časy. Ale už kašlu na nějaký časy. Ale dám stack, bude mi úplně hodně.
Chcete to vidět, jak budu úplně hodně toho. Jo, tam toho no dřeva, no. Ne, nechcete, to 60, ještě 4. To vidím na tamhleto. To bude stack a něco. Ale přesně stack. Ne, stack a jde. Dobrý. 1, 2, 3, 4. A, co je to slyšel? Je to tu masku. Prasata. Já bych šel pro, jo, základy, že jo. Já budu šetřit dřevem a udělám si crafting table. A co? Ke stromu. A co bychom dělali z něj, ale? No, to byl nápad ho položit. Jo. Tak, takže ty základy, no jo, už je to tady. Krumpáč. Meč. Sekírku mám. Mám. Dobrý, všechno mám. Pokračujem. To mi dej. Není vaše. Tolik času. Teďka bych to chtělo. No jo, teď jsem viděl, že by to chtěla jako vesnici. Tebe. Hlavně tam nesmíme spadnout po hlavě přece. Mám lopatku? Nemám lopatku. Krásný stůl. O, a co pak, co tu máme? Co to bylo? Já mám crafting table. Tady vykopeme nějaký to železo. Máme ten stone. To ještě. Graver. Oh yeah, graver. My god. Pač opakované ten cobblestone, nějaký pěkný, aby byl, nebo ne. Dáme si rychlou pec. Neboli, jak se to čte? Furnace? Nebo furnace? Nebo jak se to čte? To jsem si chtěl udělat. Tebe. Musíme zatopit. Nemá uhlí. Není uhlí. Tak zatím dáme kopat. Krásně. Jsem trošku zatopil. No jo, krásný stov, máme krumpáč, oh yeah. Ne, to chází, dobrý, už jsem se, tak, paráda, a rychle, tak. Takže vezmeme si vás, protože tebe tady nenechám, to už vůbec ne. Slyšíme slovíčko, jsi můj nejlepší přítel. No, už jsem koukal vlastně, sluším. Tak, a já mám další? Já jsem blbý, to je jedno. A já si hnedka ty vole, to je samý problém dneska. No, tady. Bum. Ano, už víte, co budeme dělat. Co to je? Krumpáč. Já jsem vykatil krumpáč. Jdeme. Tady je ta voda. Keeper. Bacha, keeper. Musím jít pryč. Pryč. Je tam keeper. Kde mám meč? Tady. Toto je Sparta. Zabijeme tě. Jo. Profíci. Půjdu dál. Co tady, to je ven. Báhne to ty.
nenechal ten crafting table, že jo? Co to? Že se to rozsvítilo? To se mi vůbec nelíbí. Uj! Teď si dám. Dobrý, jdeme dál. Tady jsme byli, ne? Nebo ne? To je podal řeky, která teče venku. Co to byl? Všechno se to. Počkej, není tady i nějaká cestička, co? Není. Jo, hele, tady. A jde se hodit dolů, to se mi líbí. To se mi líbí, když se jde hodit dolů. Musíme vykopat. Třeba se to vykopne. To je hodně toho. To už je hodně toho. Máme krásný FPS, daří se mi. Jo, už XP mám 1, jo. Level 2. Jo, oslavíme to tím, že to oslavíme. Co to uhlí tady? Železo. Radši si vezmeme mačku. Skrát. Krysí. Já se docela bojím teďka. Mám nápad, nemám torčky. V pohodě už. Ale to tam, ty vole. Co to děláte? Ty balugy pěkný, ale. A pak se za jeden kouknout. Nepůjdeš. Nepustíme tě. Budeme chránit své lidstvo. A zabije nás všechny. Nejde se tu prdele, tam jde. A já nemám meč. Nedal mi luk, co? Nedal hajzl. No, já vím, že šel na mě, co? Ani luk. Ty vole, už mám málo srdíčka. Jdeme zpátky. Tady je to pěkný, ale nebezpečný. Stále máme železo. A mám hlad, takže se najím. To se nechám na potom. Musím se jít past. To má kamaráda Steva. To je to pěkně, ale nechci musím. A tady se bojím tam dolů. Vidíte tam. Aha, paráda.
to najít, musím to najít. Já budu brečet. Moje věci. Ty jsi měl tak krásný. Jsem to, že bych musel začít úplně od začátku a to nejde. Ježišmarja, proč mě trestáš, bože? Já mám strašný boj. Proč boucháš jako blbečku? Tě zabiju, přestaň, nemá na tebe náladu dneska. Já jsem ti řekl, ne. Aha. To nepřestaň. Sandstone. To není ta vesnice. Nebo jo? Tady je to dělá. Třeba aby byl den. No, no, jasný, po třetí umřeme. Jo, když se daří, tak se daří. Když já se zabijem sám, už to pozdě. Zabij! Tak to si taky. Já nemůžu čekat do začátku, prostě, to nepadí se. Umřu? Umřu? Hej, no, proto. Musíme to dostat, musíme. Ať je den. Ať hoří ty. Sakra už. A mám zvuk. Paráda. Prostě vypadni. Ježišmarja, ty jsi to byl, vole. Tak bys mě vzal Halloweena, vole. Nebo jak jsem říká. No, vole. Proč nemají rádi ty nestvůry, chápete? Jestli ano, tak pište. Když mě ještě neznáte, je to můj první díl, že jo. To je moje first video. My god. Je to ona? Není. Já prostě musím najít vesnici. Tu tam tu, no. Je to myslím, ne? Jo, dobře, víte, děkuju. Jsi daleko, víš, creeper zase, ty vole. Je to ona? Jo, to je ona, to je ona. Jo, to je jsem přece, jo, to je ona. Jo, to je ona a teďka kudy jsem šel. Jo, já jsem šel tudy. Jo, tudy. Našli jsme vesnici. Oplatíme jim to. Ne, to už není možný. Prosím. Co tam děláš? Co děláš, tohle? Nejde přestaň. Tvé rodiče. Máma a táta jdou na mě a kurně. Plus. Teďka v pohodě. Jdeme, jo? Chlapi nebrečej. Jo, já jsem Alvin a Típník. Zepli to zbyla. A sakra strejda. Strejda malýho kostru. Ty vole, ten mi spal. Co ta vesnice? Třikrát umřu. Ty vole, už ne. Jo, začíná být den. No, dobrý. A už
tu zpátky domů, no vypadněte, bo to... Ti uteču, No pojď sem, pojď. No co je, no podělej si, takhle. Pojď takhle vedle mě, skeletone. Pojď tam pozdrav. Takže my se s váma loučíme, doufám, že první díl se vám líbil. Jo, pěkný skeleton. Jo, kdyby něco poradíte, napište do komentářů, rád si popovídám s tím, kdo má problém v vztahu a takhle, jo. Takže zatím, čau!